Ahoj, opět se vám hlásí Dr. Z s dalším videem ze hry Hearthstone. Dlouho jsme si ji nezahráli, nebo respektive dlouho jsem nenatočil žádné video. Já jsem ji tak nějak hrál každý den, vždycky jenom trochu, protože mě to vždycky strašně frustruje, vzhledem k tomu, že nemám ještě pořádný karty, mám jen ty základní a pár dalších a to proti některým hráčům prostě nestačí, navíc dělám ještě dost zásadních základních chyb, takže některý tedy stojí za prd a navíc mám smůlu, takže většinou člověk, který hraje ještě hůř jak já, nebo aspoň vím, že třeba když koukám a čekám, co odehraje, tak zjistím, jako ježíš, to zahrál blbě, měl si zahrát tamto a pak tohle, a nebo si to měl zahrát jinak, tak nakonec stejně mě nějakým záhadným způsobem porazí prostě. No, takže je to taky strašně frustrující a odehraju jednu, dvě, tři hry. Některý prohraju úplně tak blbě, až se úplně naštvu a vypnu to. Takže to je moje působení v Hearthstone zatím. No, ale tak dáme si nějakou arénu, protože tam jsou karty vyrovnané, respektive můžeme vybírat ze všech karet, které jsou ve hře a nejsme závislí na tom, co máme v naší sbírce. No a z následujících hrdinů, tedy z Priesta, druida, šamana si vybereme Priesta, protože z téhle trojice nejsilnější a potřebuji kompenzovat svoji neschopnost v hraní téhle hry, takže Priesta. A jako první zde máme Bloodsail Corsair, což bylo dobrý, asi kdybychom hráli pirátskej deck a ten asi hrát nebudeme, protože stavit pirátský deck nebo murlocký deck v aréně je docela poštěstí, když vám to nabídne ty karty. Twilight Drake? Asi ne. To by zase záleželo dost na tom, kolik mám karet, takže by bylo vhodné to postavit na takovým decku, který by byl schopný tahat hodně karet, který by byl schopný zajistit to, že já budu mít v ruce hodně karet. Takže si dáme Sun Fury Protector. Co máme dál? Shadow over Death, Mind Vision, no Wisp. Wisp, ne, díky, nechci nikdy. Mind Vision. No, to je slušný, ale vezmeme si Shadow over Death, což je takový základ asi, který je třeba mít. A je to dobrý na ničení těch velkých potvor. Voodoo Doctor, Reckless Rocketeer a Gnomish Inventor. Voodoo Doctor na úroveň 1, nebo stojí jednu manu, ale má pouze jeden život, takže takovej mák ho může zabít netka. A celkově to není zase tak dobrá karta. Vezmeme si Charge, vezmeme si Reckless Rocketeer, i když 5-2. No, nebo Gnomish Inventor. Mít hodně Charge, zase by bylo dobrý teda pak ten deck vystavit celkově na tom, udělat co nejvíc damage. A zase Gnomish Inventor 2-4 za 4 a táhnu kartu. Má hodně života, no, takže zase tak není zase tak lehký je zabít. Tohle to přece jenom to udělá 5 damage a pak to většinou chcípne docela rychle, pokud to nemáte nějakým způsobem jak ochránit. Hleda, že bych tomu dal ještě 2 života, což můžu, ale tak nemůžu se ujistit, že budu mít tu kartu. Dáme novější inventora. South Sea Deckhand, další pirát, ale to jsme se rozhodli, že nebudeme dělat. A navíc nemůžu mít zbraň, takže to k ničemu. Senjin Shieldmaster a Silvermoon Guardian. Tady si vezmeme Taunt. Tazdingo! Frost Elemental, Iron Fear Grizzly a Mind Control. Iron Fear Grizzly není celkově moc dobrý Taunt. Je to 3-3 za 3 many. Za 3 mana. A to není zase tak dobrý, když si vezmete třeba tady ten Shieldmaster je 3-5 za 4 mana.
a je dobrý, aby ten tont měl co nejvíc života. A navíc 3 života je takový blbý číslo. To je snadno se to zabije. Frost Elemental. A Battlecry. Freeze charakter, což dokáže být docela... docela nepříjemný, když máte Variora a máte zrovna dobrou zbraň. Ale to oddálí pouze o jedno kolo. Takže to je hodně takový situační a navíc 5-5 za 6, nic moc. Mind Control. Další Mind Control, Fairy Dragon a Power Ward Shield. O tom jsem přesně mluvil, že to dá minionovi 2 životy a můžu dokonce táhnout kartu k tomu, ale nakonec jsem si tedy nebral. By bylo dobré, kdybych měl toho klerika a dát mu tohle. To je docela slušný kombo. Ale zase druhý mind control. Zase druhý mind control. Ovšem oni ho zdražili. Už nestojí 8, stojí 10, takže to kolo už zahrajete jenom mind control. Což je docela blbý, protože nic jiného pak už dělat nemůžete. A dáme si ten Power Shield. Fairy Dragon je docela fajn karta, docela hodně fajn karta. Dáme si Power Shield. Budeme doufat, že dostaneme Northshire Clerica. Oasis Snapjaw, ne, děkuji. Pro Huntera slušný, pro mě ne. Stormwind Knight, Charge, zajímavý Charge. Hodně života, málo útoku teda, ale ten život je dobrý, takže nezemře hnedka. Ale budeme potřebovat nějaký silence, takže si vezmeme tady sovu. Stormpike Commando, Booty Bay Bodyguard a Bloodsail Raider. Další pirát nechceme. Booty Bay Bodyguard je další z těch horších tauntů, opět malý život. Když už jsme 3-3 za 3 považovali za blbý, tak 5-4 za 5 je docela hodně blbý. Vezmeme si Stormpike Commando. Flesh Eating Goal. Další pirát. Já jsem měl jít do těch pirátů. Kdybych byl Warrior, to by bylo bombastický. Double a Minions Health. Že bych si vybral deck, který bude otravnej na tohle, na životy minionu. To by nebylo špatný. To zdvojnásobí život miniona. Zkusíme to. Ještě jsem to nikdy nedal. Máme Legendary, Prophet Valen, Deathwing a Onyxia. Double the damage and healing of your spells and hero power. Takže Prophet Valen dělá dvojnásobnou damage a dvojnásobné léčení všech mých kouzel a hero power. Takže třeba bych léčil za 4 tím svým healingem, s tou hero power. A vzhledem tomu, co tam má Mind Blast, ten dělá normálně 5 damage, takže by dělal 10 damage. Ale myslím, že jsou tu lepší karty, je tu Deathwing a je tu Onyxia. Onyxia super, jako Battlecry má... 1-1 VLPy zaplní celou plochu, což je super. Deathwing 12-12 za 10, ale zničí mi všechny karty. Zničí všechny miniony. Všechny miniony na hrací ploše a všechny moje karty. Wow, to je výběr. Jo, tak to fakt nevím. Vezmeme Onyxy. Abusive Sergeant. Mad Bomber a Stormpike Commando. Vezmeme Mad Bombera. Mám s tím docela štěstí. Často hází ty svý bomby na ty cíle, který já chci. Takže si vezmeme jeho. Opět Frost Elemental, kterýho nechceme. Spellbreaker, další Silence, což by se mohl hodit. A co pak je tady Temple Enforcer, give a friendly minion 3. No, vzhledem k tomu, že máme už dvě takové karty, tak
by to stálo za úvahu, ale vezmeme si druhý Silence. Tady si myslím, že to je jasný. Thorin Warrior je docela blbá karta. Dark Iron Dwarf je dobrý, ale my si vezmeme Sengina. Další špatný taunt, Frostwall Grant. Mogashun Warden má 7 života, ale jeden útok. Nic moc. Stormwind Champion. By bylo zajímavý ho zahrát druhý kolo po Onyxi, kdy ona má všechny ty velpy, tak dát všem těm velpům +1/+1. To by bylo fajn, kdyby se to povedlo. Raging Worgen, Inner Fire, change a minion's attack to be equal to its health. Oh. No, že bych nabuffnul všechny ty miniony. Mám tady tohle, mám tady tohle. Kdybych to dal na Onyxy, příští kolo, to by měla 16 života. A pak dát tohle. Jo, to je slušný. A dáme si teda tohle, když tak jdeme na ty životy. Myslím, že i z těch karet se to nabízelo nic moc. No, potřebujeme nějaký removal, tedy něco na odstranění nepřátelských potvor a holy smite je proto jak dělaný, když Reckless Rocketeer je taky takový removal v podstatě, protože to nepřežije stejně moc dlouho, takže vybereme tohle. Druhý Inner Fire, nebo Circle of Healing. 4 života všem minionům, to pozor na to, to jsou všichni, to nejsou jen moji, to jsou i nepřátelští, takže to je takový nic moc. Dáme další Inner Fire. Máme další Silence, ale už máme 2. Tak asi nic, Frost Elementála necháme bejt. A vezmeme si Argent Squire, protože to jsem zjistil, že je docela otravný minion. Rare. A Murloka nechceme. Okinai, Soul Priest, your cards and powers that restore health now deal damage instead. A takže karty, které karty a schopnosti, které obnoví život, nyní způsobují damage. Což je zajímavé, protože z mé hero ability by se neustalo 2 damage, ne 2 heal. Wow. A nebo Holy Fire, což je 5 damage a 5 heal hrdinovi. Vezmeme si Holy Fire. Potřebuji nějaký 3. Tak teď otázka, jestli si trade leadera. Ten by se taky hodil na tu Onyxy třeba případně. Nebo Wolf Ridera, což je takový removal v podstatě. A vezmeme si Wolf Ridera. Tohle ne, protože zbraň nebudeme mít. Tohle taky nemá moc rád, tuhle kartu. A vezmeme si Might Vision. Inner Fire další. A to už nepotřebujeme. Spellbreaker. Další Silence. Že bych si dal Silence. Tak jo, dáme si Silence. Další Wolf Rider. No, Mish Inventor a to Thought Steel. Thought Steel je docela fajn, protože skopíruji 2 karty nepřítele z jeho balíčku a dám si je do své ruky přímo. Takže to takovej draw, ale od nepřítele. Tak si to vezmeme. Holinova. To jsem přesně potřeboval. Holinova udělá 2 damage všem a mě vyléčí o 2. Všechny postavy. Jak mě, tak miniony. Takže to si vezmeme. Vyspne. Jungle Panther. To je docela fajn karta. Za 3 mana máte útok 4 a 2 života, ale stealth, takže je v podstatě taková skrytá. Například na ní nemůže přímo zautočit. Musel by použít nějaký AOE kouzlo. Případně na to funguje i takový ty Arcane Missiles a tyhle věci. Což je docela fajn.
pak v příštím kole mám okamžitě možnost udělat 4 damage. Mad Bomber, druhýho Mad Bombera? Ne, vezmeme si tady, potřebujeme za 3 něco. Ale pozor, tohle je dobrý, na to jsem možná čekal. I když bych si vzal Infiltratora vůbec. Boulder Fist, super karta. 6-7 za 6. Neber to. Ale Lightspawn. Tenhle minion, on mi ho asi silence ne, nepřítel, takže by bylo dobrý si počkat asi na něco, kdy si vyplejtvá silence, protože tenhle minion má útok závislý na tom, kolik má života. A pokud bych mu dal double inner fire, což by dělalo... Teď otázka, jestli by to dělalo 15, protože to bude počítá základní život, nebo to počítá pak už z toho upgradovaného života. Takže by to bylo z 5 by se to dalo na 10 a z 10 na 20. A ten lightspawn by byl 20-20. To by bylo docela fajn, ale to může být vtipný, to si vezmeme. Další Holinová, anebo Sengen Shieldmaster. Vezmeme do další Holinovu. Máme dva Sengen Shieldmaster, nemáme jinýho. Nemáme jiný taunt. Třetí Sengen by byl fajn, ale máme 4, už máme dost, potřebujeme 5 nějakou. A removal je docela dobrý. Že bych si dal další Inner Fire. To už by bylo moc. Dáme si... dáme si Ancient Brewmastera, protože kdyby mi třeba silentnul Lightspawna, můžu ho pak vrátit zpátky. A naposled tu máme zase Korzára, nechci, Abomination. Christ Alchemist. To vymění... To je teda nabídka. To je nabídka. To teda nevím. Battlecry vymění život a útok miniona. S tím může být seranda, tak si to vezmeme. Tak, máme deck, který je takový zvláštní. Je závislý v podstatě na jedné věci a to, že se mi povede tady toho jediného lightspawna dostat na 20-20 a nepřítel mi ho nesilencne a já budu schopný zabít nepřítele okamžitě. Tak to zkusíme. Takže druid. Druid. Jdeme jako druzí, což je super. A čeho se zbavíme? Zbavíme se tohle. Zbavíme se Holinovi. A tohle si asi necháme, kdyby se chtěl pokoušet o nějakou šílenou hru. A to je všechno. Tak to není moc dobrý. Tak schválně. Další, máme Holinovu, dobrý. Takže nic nehrál. My nic hrát taky nebudeme. Protože nemáme. Co bychom měli. Jo. No. Tak teď můžu zahrát. Teď nemůžu zahrát skoro vůbec nic. A... Nature will rise against you. Můžu zahrát pouze tohle. A uděláme to takhle. Tak schválně, co z toho bude? Bude asi trošku šílená hra tady. Odstraní si. Spellbreaker. No, tak zahrajeme Spellbreakera. Nic jiného hrát nemůžeme a
A jo, on mi ho zabije, ale hnedka, to je na prd. To je to, že... Já nemám co hrát. Má tam něco? Nemá. Schválně, jestli když ho silencnu, tak jestli se to zase prohodí zpátky. To by mě zajímalo. Protože jestli ne, tak mi ho zase zabije. A ah, prohodí, super. To jsem chtěl vidět. To jsem chtěl vidět. Tazdingo. No. Já nemám moc co hrát. A... To si chci nechat, ale totiž. Takže zahrajeme... Heal a... Útočit se mi nechce. Protože mi ho zabije a ono z toho nakonec nic nebude, takže... Konec. Nebudeme útočit. Ona nejde útočí tak jako tak. Takže to bude stejně, jak by to bylo. Tak, teď můžeme dát holy novu. Což nám za stolik nepomůže. A... Nebo může dát pantera. To je všechno. Dáme holinovu. I když fakt nám to vůbec nepomůže. Příští kolo mi udělá 5-9 damage, no. Což je hodně špatný. Ale nic jiného tady nemám. Zase jsem postavil úplně debilní deck. Dáme holinovu. Tak. Za co mi děkuje, to nemám ponětí. Jsem udělal něco špatně? Je to možný. Protože, jak jsem říkal, některé věci mi ještě úplně nedochází. Co zkoušíš, kamaráde? Takže 3-2. Dostanu 7 damage. Takže... druhá holinova? Jo, i když jako vyplýtvací holinovu není dobrý, ale přijde o 2 miliony. Jo, dáme další holinovu. Tak. Dáme další holinovu. Alternativa byla Todd Steel a tohle. Dobře, takže máme 7 many. Zahrajeme určitě tohle, čím se zbavíme tý 6-6. To nám zbydou 4 mana. Takže můžeme zahrát Pantera. Jo. Tak, škoda, že jich nemám víc těch karet. To by se opravdu hodilo teďka. A dáme Pantera. Chtěl by to nějaký Inner Fire Allied Spawn. Abych mohl zahrát tu jedinou pořádnou hru, kterou můžu hrát se svým deckem. Protože jinak je to dost špatný. Nemám dost minionů, který bych mohl hrát a všechno to závislí v podstatě na... No, nemám tam moc minionů, abych pravdu řekl. Příští kolo je 8 mana, což... Za 8 mana...
No příští kolo je po mně, jestli něco neudělám. To je jasný. Příští kolo je po mně. No. A já můžu zahrát panterem zabít Yetiho, sovou odstranit ten Divine Shield a pak vyplejtvat Holy Fire. Což se mi moc nechce, ale budíš. Tak jo. No. Ale stejně na tom nejsem zrovna nejlíp. Co máš? Wrath. 3 damage. Sově. Dělá to ještě něco jiného. A Drokart, jasně. A Parchant má Bloodhoofa. Ty máš Bloodhoofa. Já mám Onyxy. Že by byl čas. Můžu doufat, leda, že bych dostal Inner Fire příští kolo. To by bylo super. Kdybych dostal příští kolo Inner Fire, bylo by to fajn, teda pokud se nějakým způsobem nezbaví tý Onyxie, jakože má třeba Moonfire, nebo teda Starfall, nebo jak se to jmenuje. To dělá hodně damage. A! On to buffne. To je šmejt. A swipe ještě má. To je jasný. A jde přímo do mě. Takže konec. No. Tak to se nepovedlo, no. Tohle je opravdu deck postavený na tom, aby se mi podařilo udělat z toho Lightspawna šílenou vraždící mašinu pomocí těch Inner Fire. To jestli se mi povede, tak to bude masakr. Ale jestli se mi to nepovede ani jednou, tak skončím s 0-3. Nic. To bylo zase z příšerného Let's Play Hearthstone všechno. A my se uvidíme příště, kdy se nám snad podaří konečně někoho sejmout neuvěřitelně nabuffnutým Lightspawnem. Tak čau.